Neziskovky. Hezký večer, je pondělí 20 hodin a to znamená, že je čas na pravidelný pořad Neziskovky. Jmenuji se Lenka Roštoková a budu vás dnešním dílem provázet. Se mnou ve studiu sedí dáma paní inženýrka Nikola Samková, vedoucí projektu Belis. Hezký večer. Hezký večer. Pojďme nejdřív pěkně od začátku, prosím. Představte nám Alianci žen s rakovinou prsu. Co jste za organizaci, komu primárně pomáháte a co je vlastně takovou hlavní vaší náplní? Aliance žen s rakovinou prsu je obecně prospěšná společnost, která už 16. rokem v České republice pomáhá všem ženám s onemocněním karcinomu prsu. Zaštiťuje pod sebou 45 pacientských organizací napříč celou Českou republikou. Pomáhá jim v řadě odborných otázek, pořádá pro ně spoustu projektů, pomáhá jim i v oblasti financí, ale také zastupuje Českou republiku v mezinárodní organizaci Evropa. Dělá řadu projektů i preventivních. Jedna z nejznámějších akcí, kterou Aliance pořádá, je osvětová akce Ostře sledovaná prsa, která byla v roce 2015 na filmovém festivalu a teď třeba ve Vyšegrádské čtyřce. Super, děkuju za představení. Vy jste přišla s projektem Belis. Tak kdybyste ho pár slovy nějak popsala? Ano, vlastně Aliance má pod sebou dva takové hlavní projekty. Jeden je Neviditelné ženy, který pomáhá ženám s metastatickou rakovinou prsu. Těch není tolik, ale je taky bohužel velmi častá a velmi podstatná. A druhý projekt, který mám na starosti já, je Belis Mladé ženy s rakovinou prsu, který je zacílen na mladé ženy v produktivním věku, které potká tato nemoc. V mladém věku, co si pod tím máme představit? Jaká je ta věková hranice? My tam tu věkovou hranici neradi uvádíme. Nechceme škatulkovat 45 let. Ono to tak plus minus je. Jedná se o produktivní věk. To znamená, že žena řeší jiné otázky, chodí do práce, řeší třeba těhotenství, má děti a je to trošku jiné, když žena onemocní v takto mladém věku, než třeba, když potom už může zůstat ve starobním důchodu. Pojďme teďka k těm statistikám. Máte představu, kolik se ročně vlastně objeví žen s rakovinou prsu? Ano, říká se v těch statistikách, že v České republice je to 7 až 7,5 tisíce žen ročně. Co je prevencí, nebo co je vlastně základem k tomu, aby ta žena přišla vlastně na to, že má rakovinu prsu co nejdříve? Primární prevence asi neexistuje, bohužel u nádorového onemocnění jsou to taková ta typická doporučení zdravý životní styl, ale sekundární prevence karcinomu prsu je přijít na to onemocnění, jak jste zmínila, včas. To znamená přijít na to, co nejdříve je to možné a léčit to dnes opravdu dostupnou a velmi efektivní léčbu, která bývá velmi úspěšná, ale proč se na ty nádory stále umírá a jsou tak fatální důsledky, je to, že žena třeba nepřijde včas, anebo si to riziko neuvědomuje. Samozřejmě nejčastější výskyt je u žen po 45. roce věku, kdy dochází v menopauze k hormonálním změnám, ale i u mladých žen rakovina prsu se objevuje a vlastně to, co žena pro sebe nejvíc může udělat, je samovyšetření prsu. Pokud je žena starší 45 let věku, jednou za 2 roky by měla podstoupit mamografické vyšetření. Pokud je mladší, tak každý měsíc samovyšetření prsu. Jak dlouho trvá to samovyšetření? To je otázka pár minut. Samozřejmě na začátku, než se to člověk zažije to pod kůži, tak to může trvat trošičku déle, ale na našich webových stránkách nebo i na určitých akcích, kdy učíme veřejnost právě provádět správně to samovyšetření prsu, tak troufnu si říct, že je to otázka 5 minut. Co ultrazvuk? Může vlastně žena, která nesplňuje tu věkovou hranici 45 let, může chodit třeba na jiná vyšetření, jako je třeba ultrazvuk? Určitě, pokud má nějaké rodinné predispozice, třeba maminka měla rakovinu prsu, sestra, ta přímá linie, anebo má jakoukoliv pochybnost, tak samozřejmě může navštívit jakékoliv mamo centrum v České republice a nechat si ten ultrazvuk udělat. Ale vlastně, pokud je žena naprosto zdravá, v pořádku, neplánuje třeba těhotenství po vysazení antikoncepce, tak stačí opravdu jednou měsíčně provádět to samovyšetření.
Co rakovina prsu u mužů? Protože to je také poměrně častý jev teďka, co se ukazuje. Ano, vyskytuje se. To číslo se říká až nějaké 2%. Je to na objem pacientek velmi malé číslo, ale o to rizikovější ta nemoc prsu u mužů je, protože muž si to neuvědomí, stydí se, ta problematika se vůbec neřeší a o to bývá fatálnější. Dokonce mezi beliskami taky máme statečného muže, který hodně bojuje za osvětu rakoviny prsu u mužů. Jak se on sám dozvěděl o té rakovině prsu, protože předpokládám, že on si sám samovyšetření prsu nedělal. Nedělal, ale nahmatal si bulku, stejně tak jako ženy, tak i u mužů. Tam bývá většinou ta prsní žláza u těch mužů. Troufnu si říct, že u mužů je to asi lépe identifikovatelné než u žen, ale je tam to riziko toho, že ten muž to řešit ani sám nechce, takže když se mu něco děje na prsu, přece by to nebyla rakovina prsu, protože ta se týká jenom žen. Takže to je takový mýtus, který si myslím, že ve společnosti zvlášť mužů přetrvává. Co se děje s tím mužem, když je mu diagnostikována rakovina prsu? Jde taky třeba na odstranění prsa? Postupuje ta léčba úplně stejně jako u žen. Vlastně dá se říct, ta léčba onkologická je pouze jedna, nebo samozřejmě je více typů na různý druh nádoru, ale pokud ten muž má nějaké podezření, tak jde stejně na ultrazvuk nebo na mamograf, když spíš se dělá ultrazvuk, protože ten mamograf, pokud nemá muž trošku větší prsa, tak není úplně dobře proveditelný, ale standardně je léčen jako žena. Ale jak říkám, těch mužů je opravdu málo, ale určitě pokud by někdo měl nějakou potíž, tak se nebát jít a vyhledat lékaře. Jak je to u žen, kterým byla diagnostikována rakovina prsu, museli jim to prso vzít lékaři? Jaké oni mají vlastně šance a možnosti dneska v rámci medicínského hlediska? Já bych ještě na začátek ráda řekla, že ne vždycky musí o to prso přijít. Opravdu individuálně záleží na velikosti nádoru, typu, agresivity, dalším okolnostem druhu zvolené té léčby. Ale stále samozřejmě se stává, že žena přijde o prs nebo třeba o obě prsa a dnes už ta léčba tak postoupila, že opravdu ta rekonstrukce prsu, buď třeba prsním implantátem nebo vlastní tkání, má velmi dobré výsledky. Vždy je potřeba počítat s tím, že už ty prsa nikdo nevrátí do té původní podoby. Nejedná se o takovou tu estetickou augmentaci, kdy tam není vidět ani jizva. Samozřejmě jizva tam je, ale žena může žít po této léčbě, pokud se na to přijde včas, opravdu plnohodnotným životem. Děkuju. Pojďme ještě chviličku se pobavit o vašem projektu Bilis. Vy máte také spoustu akcí, jako jsou módní přehlídky, terapeutické pobyty, zpět do kondice nebo charitativní kalendář. Můžeme se pobavit o jednotlivých projektech zvlášť, nebo jestli to tedy nějak shrnout v rámci projektu Bilis? Já bych možná ráda řekla na začátek, že náš projekt má dva hlavní cíle. První cíl je pomoc a podpora ženám v jakékoliv fázi léčby. Ať už té, která má strach, že se něco děje, nebo jí nově diagnostikovali, anebo třeba už je v takzvané remisi, kdy už tu léčbu a to všechno nejhorší má za sebou, ale teď se má vrátit do toho běžného života. Tam přichází nejvíce potíží. Projevují se různé trvalé následky cytostatické léčby a další psychické třeba problémy. Tak vlastně, jak jste vyjmenovala, ty charitativní módní přehlídky, různé fotoprojekty, zpět do kondice, semináře odborné a podobně. Třeba hodně oblíbený a navštěvovaný je terapeutický pobyt, kde opravdu seženeme přední český odborníky z dané problematiky na jedno místo. Můžou tam spolu sdílet ženy ty svoje obavy, strachy, ale právě třeba i radosti, tak je ta vlastně ta podpora pro tyto ženy. A druhý ten hlavní cíl, který máme, je potom osvěta veřejnosti, aby mladé ženy věděly, že riziko karcinomu prsu tady mezi námi je. Z těch pacientek se proškolí na základě certifikace edukátorky a potom na veřejných akcích sportovních, třeba různých bězích nebo i třeba na středních školách v rámci Aliance žen s rakovinou prsu je projekt Nejde jen o prsa a učíme společně s dalšími pacientskými organizacemi právě studentky třetích ročníků, jak správně pečovat o svá prsa a vlastně celoživotně se chránit proti této zákerné nemoci. Děkuju. První část pořadu Neziskovky je u konce. V druhé části se budeme bavit třeba, co je prsní stěna anebo projekt s ostře sledovaná prsa. Tak s námi zůstaňte na rádiu.
neziskovky. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska se mnou ve studiu sedí paní inženýrka Nikola Samková, vedoucí projektu Beles, a ta přišla za organizaci Aliance žen s rakovinou prsu. Povídáme si o jednotlivých projektech, o tom, co tahle neziskovka všechno dělá. A já bych navázala na to, že vlastně vy natáčíte nebo fotíte také charitativní kalendář. A mě by zajímalo, kde vlastně je možné si ten charitativní kalendář případně zakoupit. Charitativní kalendář na letošní rok máme již téměř rozprodaný. Ono to není na rok 2019, my jsme ho nafotili pro rok 2018 a 2015, ale vlastně všechny fotografie z tohoto kalendáře i z toho předchozího jsou k vidění na našich webových stránkách belisky.cz, kde vlastně jsou vidět ženy, které třeba přišly o jedno prso, o obě, nebo mají částečnou rekonstrukci za sebou udělanou. Tak vlastně cílem toho projektu je ukázat, že tyto ženy nejsou o nic méně krásnější než ženy zdravé a že se nemusí stydět za toto onemocnění a můžou žít život, jaký žili před nemocí. Já už jsem tady v první části zmiňovala vlastně projekt Ostře sledovaná prsa. Vy už jste o něm taky chviličku mluvila. Mohla byste tenhle projekt představit blíž? Toto je projekt Aliance žen s rakovinou prsu a je to takový osvětový program, který vznikl u příležitosti filmového festivalu v Karlových Varech v roce 2015. Je to ve spolupráci designéra Matyáše Fuchse a opravdu se podařilo udělat obrovsky krásný projekt, který má velkou úspěšnost. Kromě filmového festivalu v Karlových Varech byl poté v Praze, v Hradci Králové a letos společně s podzimní částí, která proběhla, tak v rámci Vyšegradské čtyřky už byl vystavován v Budapešti, v Polsku, teďka bude v Ostravě a také samozřejmě na Slovensku. Je to projekt prsních stěn, kdy vlastně dochází k odlévání ženských prsů ze sádry a v rámci toho odlévání je právě poukázováno na to, že jedno, jestli má žena velká prsa, malá prsa, zdravá nebo po léčbě, ale všechny jsou naše, jsou zdravé a my se o to zdraví těch prsů musíme starat, jsou křehké, stejně tak jako sádra. A vlastně v rámci různých těchto jednotlivých dílčích akcí vždycky dochází i k edukaci a k hovoření o tom tématu samovyšetření prsu. Kromě těchto akcí, které jsem vyjmenovala, do této akce patří ještě Růžový říjen, kdy vlastně po celé České republice ve vybraných kavárnách je takzvaná prsní stěna to go, kdy je možné vidět právě dílčí část té prsní stěny a dozvědět se více o této akci Ostře sledovaná prsa a zakoupit si třeba takzvaný prsní hrnek, který má takový moto, že tento hrnek si po sobě každý muž umeje rád sám, protože opravdu velmi designově a efektivně je tam stvárněno prso a je to věc, kterou můžete podpořit Alianci žen s rakovinou prsu. Autor téhle speciální stěny je mladý designer Matyáš Fuchs, jak jste říkala. A jak projekt vznikl, si poslechneme přímo od něj na rádiu Applaus právě teď. Z začátku jsem ani nevěděl, že nějakou prsní stěnu budu dělat. Já jako produktový designer jsem vymýšlel produkty, například prsní hrnek. Asi z toho produktu to celé vzešlo ve chvíli, kdy s kamarádem Milošem jsme seděli při pivě a debatovali jsme teda nad dámskýma ňadrama, jak je to pěkný tvar. No a ve chvíli, kdy jsme se dostali k tématice rakovině prsu, tak jsme řekli, to, měli bychom nějakým způsobem šokovat, jo? Protože jsme zjistili ty statistiky, které nejsou úplně vlídný, a zjistili jsme si, proč se dělá Avon pochod. Řekli jsme si, že by bylo dobrý šokovat takovým způsobem, aby jsme šířili vlastně povědomí o té rakovině prsu. Tak to byl Matyáš Fuchs, autor projektu Prsní stěny, o které jsme si tady právě před chvilkou povídali. Pojďme se teďka pobavit o tom, co je takzvaný prsní fantom.
Ano, prsní fantom, to je vlastně takový model ženských prsů a on slouží k tomu, aby jsme mohli právě veřejnost učit samovyšetření prsu. Opravdu si to můžete představit jako část hrudníku ženy, kde jsou nasimulované právě příznaky karcinomu prsu. Jsou tam bouličky, které jsou třeba jakoby nezhoubné, je tam potom samotný zhoubný nádor, je tam zvětšená uzlina, nebo vpáčená bradavka, nebo ukázaná pomerančová kůže a vlastně na těchto prsních fantomech učíme jednak na těch středních školách nebo na různých akcích, na workshopech ve firmách ženy, jak správně tu techniku pro sebe vžít, aby potom, až si ji budou pravidelně provádět, tak aby si ji opravdu naučili dokonale ovládat, protože samovyšetření prsu, ta podstata je o tom naučit se dokonale znát anatomii svého prsu. Proto se nedoporučuje, aby pro samovyšetření prsu prováděl třeba partner. Ono u 30% případů u mladých žen přijde na rakovinu prsu právě partner, ale to není to stádium nemoci, které my chceme identifikovat. Je to samozřejmě potom už třeba větší hmatný nádor. A to samovyšetření prsu opravdu, pokud si žena dělá pravidelně, tak přesně ví, kde třeba má mléčnou žlázu nebo kde má nějakou cestičku, která tam je v tom prsu přirozeně a nemusí zákonitě znamenat, že je to nádor. Děkuju za vysvětlení. A ten prsní fantom je někde k dispozici? Nebo to je figurína, kterou někam dovážíte sebou na ty akce, jenom jedna, nebo jich máte víc? My jich máme samozřejmě díky partnerům víc. Máme jich dostatek na to, aby jsme mohli pokrýt, dá se říct, skoro celou Českou republiku v rámci středních škol, v rámci různých akcí. Třeba teďka v Ostravě, shodou okolností opět Ostrava, budeme mít 13. dubna stánek na Nightrunech, kde potom v rámci projektu Zpět do kondice pacientky také poběží, ale jsme tam vlastně 4-5 hodin před startem v rámci toho sportovního festivalu a učíme i sportovkyně právě naučit se samovyšetření prsu. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska ve studiu mám paní inženýrku Nikolu Samkovou a povídáme si o alianci žen s rakovinou prsu, tak zůstaňte s námi na rádiu Applaus. Neziskovky. Je pondělí krátce před 8:30 a to znamená, že posloucháte třetí část pořadu Neziskovky na rádiu Applaus. Se mnou ve studiu sedí paní inženýrka Nikola Samková, vedoucí projektu Belis, o kterém jsme se taky bavili, ale hlavně představuje organizaci Aliance žen s rakovinou prsu. Pojďme teďka k jednotlivým projektům. Probrali jsme si už projekt Ostře sledovaná prsa, ty máme za sebou. Teď bychom si asi popovídali trochu o projektu Dokážeš to taky, o co se jedná? Projekt Dokážeš to taky je projekt pro všechny pacientské organizace, které vlastně Aliance žen s rakovinou zastěťuje a které pod ní spadají. A je to taková, dá se říct, skoro celoroční výzva a odměna pro činnost jednotlivých pacientských organizací. Oni vždycky na určité téma dostanou nějakou výzvu, ať už sportovní, fotografickou. V minulosti třeba byla ve spojení se Sokolem, nebo loni byla fotografická, že ženy se učily fotit. Ale vždycky je to něco, aby ty ženy překonaly sami sebe, společně něco dokázali a mohli být na sebe hrdé. Vždycky to probíhá v jednotlivých organizacích a potom určitým klíčem nebo ti nejlepší jsou zástupkyně z organizace, jsou vyslány právě na tu Dokážeš to taky a společně potom nějakým způsobem provozují určitou aktivitu a je to opravdu vždycky hrozně emotivně hezká akce, taková speciální nálada, kdy opravdu ty ženy, pacientky, které mají prostě těžké životní zkušenosti, zdravotní problémy, tak společnými silami něco dokážou a něco zvládnou. Děkuju. A co projekt Plaveme prsa?
Akce Plaveme prsa, to je akce, která se koná vždy v říjnu v rámci Mezinárodního dne celosvětového boje proti rakovině prsu. Probíhá na několika místech České republiky, například třeba i v Brně a v Praze, v akvacentru Šutka. A na tomto dni se společně plavou prsa. Je tam štafeta, je tam program od 2 do 6 hodin, volný vstup pro rodiny na bazén, učí se tam vyšetření prsu, je tam program pro děti a je to taková oslava toho dne rodiny, pacientky a vlastně všech žen, ženského zdraví a rakoviny prsu. My nerady říkáme boj proti rakovině prsu, spíš se nám líbí to za zdravá prsa, protože ideální stav je, aby všechny ženy měly zdravá prsa, ale určitě je to krásná akce, o které se dozvíte více na stránkách Aliance žen s rakovinou prsu nebo Belisek a určitě je tam zvána celá široká veřejnost. V některých městech tato akce neprobíhá v bazénech, ale třeba je to pojímáno jako den pro zdraví a rozdávají se jablíčka a taky se edukuje samovyšetření prsu. Děkuju za pozvánku. Pojďme teďka k poslední části našeho pořadu a to jsou finance. Jak zvládáte s Aliancí v podstatě finanční stránku? Finanční stránku zvládáme díky podporovatelům a dlouhodobým partnerům, ale samozřejmě asi tak jako i v jiných oblastech je to velmi náročné, protože pacientek přibývá, projektů také a taková potřeba té pomoci se čím dál tím zvyšuje a také musíme přicházet s novými a kvalitnějšími aktivitami a to vyžaduje samozřejmě větší finanční prostředky. Třeba v letošním roce Aliance žen s rakovinou prsu se podílí na pořádání Mezinárodní pacientské konference v červnu tady v Praze a je to vše mnohem náročnější, takže samozřejmě děláme spoustu aktivit, aby jsme získali partnery a granty nové. Super, děkuju. Protože čas je neúprosný a blížíme se ke konci, otázka, na kterou pokládám každému svému hostovi, a to, jestli je něco, na co jsem se zapomněla zeptat, nebo něco, co byste chtěla vlastně říct ohledně Aliance. Já bych určitě chtěla říct, že pokud má někdo nějaký problém nebo třeba podobný životní osud, že se určitě může obrátit na Alianci žen s rakovinou prsu, potažmo Belisky. Určitě rádi pomůžeme a poskytneme tu podporu, to, co umíme nejlépe. Aliance žen s rakovinou prsu, kromě těch projektů, kterých jsme se tady bavili, tak také se snaží zastupovat pacienty v rámci veřejných orgánů a snaží se třeba společně bojovat za lepší přístupnost léčby a podobně. Takže opravdu komplexně je to taková náruč, která vlastně tady pro pacientky nebo potažmo pacienty je. Tak já bych ráda popřála všem posluchačům hlavně hodně zdraví a když už by potřebovali, určitě se na nás můžou obrátit. Děkuji, paní inženýrko, že jste přijala pozvání do našeho pořadu Neziskovky. Doufám, že ne naposledy, až budete mít třeba nějaký nový projekt, o který byste se chtěli podělit, tak budeme rádi, když nám ho přijdete odprezentovat do pořadu Neziskovky. Děkuji za návštěvu a přeji vám hezký večer. My moc děkujeme za pozvání, hezký večer. Týká se, může člověk s handicapem jezdit na kole nebo dokonce závodit, a kdo jsou černí koně a co dělají? To všechno se dozvíte, když si nás příští pondělí opět naladíte ve 20 hodin na rádiu Applaus, protože tady bude váš pravidelný pořad Neziskovky. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.